Takhle je to za mě asi všechno, abych poprosila Kubu, jestli by přepnul na další slide, kde jsme vám s holkama ukázali, nebo připravili jsme takovou tabulku, kde vidíte, jak máme rozestavěné ceremonie. Moje je fialová, jeho matu, Kristý a střecha je zelená a Adel s Moonem je oranžová, takže já bych asi dala slovo Adel, jestli by taky něco řekla k těm jejich ceremoniím. Jo, určitě. Takže nám přišlo fajn vám ukázat vlastně, jak každý Scrum Master to řeší trošku jinak v rámci našich dobrovolnických projektů, takže díky Market za slovo. My třeba s Lunem to máme tak, že vždycky v úterky máme plánování, takže plánování těch dvou, řekněme, práce na dva týdny, s tím, že je tam celý tým. Dříve jsme to dělali tak, že jsme se scházeli pouze jak kdyby ti core lidi, ale poté jsme zjistili, že ty informace se duplikují a že dělat plánování pouze pro vývoj zvlášť a mít to oddělené vlastně není úplně efektivní, protože říkáte věci dvakrát a je lepší, když prostě všichni táhnou za jeden provaz a jsou součástí jednoho meetingu. Takže jsme teďka ve fázi, že jednou týdně to máme zhruba na půl hodiny až hodinu, to plánování. Teďka nově zavádíme stand-upy, které budeme podobně jako Market řešit prostřednictvím Slacku. Takže vždycky jednou týdně jim vyskočí z okýnko, kde zodpoví na tři otázky a Scrum Master v tom kontextu já potom večer udělám review a budu řešit, řekněme, ty blockery, issues a budu vlastně řešit ty next steps a akční kroky, co s tím uděláme. No a potom máme v pátky, tam máme většinou sprint review call, takže děláme tam revizi, děláme tam review toho sprintu, který teďka běží, ale taktéž častokrát a mnohem víc už teďka dbáme na to, co máme v backlogu. Takže s product ownerem a s celým týmem vlastně řešíme to, jakým způsobem máme připravené další user storky. Snažíme se pracovat s definition of done a hlavně ta prioritizace ze strany product ownera. Takže to máme pátek. A další týden zase jenom stand-up a ten druhý stand-up je z toho důvodu nastavený na čtvrtek, protože je to před demem. Vždycky v ty pátky chceme vidět ten progres. Jak už jsem zmiňovala při té mé fázi, my se snažíme pracovat opravdu s těmi cíly toho sprintu. A to demo jako takový, samozřejmě někdy je to live demo, že prostě zapneme prostředí a demujeme live. Někdy koukáme nový UX designy, někdy se podíváme jenom do Jiry, co se nestihlo a podobně, takže, ale většinou vždycky je tam nějaký progres, i když je tam nějaký malý, tak vždycky si řekneme, co dál. Takže se snažíme prostě mít to demo a společně s retrospektivou. Ale tu retrospektivu tady mám jenom opravdu v závorce, protože retrospektivu děláme vždycky, když dodáme nějakou větší funkcionalitu, když máme za sebou nějaký, řekněme, větší kus práce. Jako v ideálním případě by retrospektiva měla být vždycky na konci jednotlivého sprintu, ale protože chceme ušetřit čas, tak to děláme vždycky, když máme za sebou něco většího. A potom už vlastně zase máme ten planning. Kristý, chceš k tomu něco dodat? Tak já jsem to, jakým způsobem mám vedený ceremonie, asi zmínila. Já si myslím, že to zásadní, co z toho prostě pro všechny vyplývá, ta naše zkušenost je taková, že každý to tak nějak zkoušíme nastavit, aby to pro ten tým prostě fungovalo, aby si to na něj sedlo, aby si to sedlo na potřeby těch lidí, kteří v rámci toho týmu fungují. Takže tam bývá hodně často změna, je potřeba se prostě na to připravit. Třeba i pro mě, jako když tady teďka jsem na té schůzce, nebo když jsme se s holkama bavili, tak i to je pro mě prostě inspirace, jestli třeba některé ty věci nedělat zase jinak, protože po každý to může zafungovat nově. Takže jak zmiňovala Adelka na začátku, to experimentování si myslím, že je tam určitě důležitý a pomůže potom najít ten finální dobrý mod, v rámci kterého tom týmu fungovat.
A ještě si do toho můžu skočit. To jsem nezmínila, to se omlouvám. Ještě teda, co s týmem děláme, my se snažíme, když to teda jde, když okolnosti to dopřejí, tak občas mít nějaký neformální setkání. Posledně to bohužel teda bylo normálně online, stejně jako teď, ale dříve jsme se snažili třeba zajít aspoň třeba jednou měsíčně někde na pivo a prostě vidět se.